Troje je obvykle poklidná pražská čtvrť. V poslední době se tady ale dějí divné věci. Bez stopy tu mizí obyvatelé. Když policie zjišťovala společného jmenovatele, objevila jediného. Jsou to úplně obyčejní lidé. Dojdu se podívat za paní Zemanou. Ty seš opravdu jediná, kdo ji může mít ráda. No, ten rengen, myslím, že je v pořádku, já tam nevidím. Dobrý den. Dobrý den, sestřičko. Tak co, jak se cítíte? Pořád špatně. Víte, já jsem měla krásnou zahradu, plnou růží. A ty mi jistě zarostly. A nemyslete si, že jsem blázen. Já vím, že jsou tyhle umělí. A ta voda? Je proto, aby každý den měl nějaký smysl. Co tu děláš pod tmou? Co? Ty nebudeš vařit. To je hned. To jsi ještě nejel. Jo.
Tobě to ale dneska sluší. Pojď dovnitř, nastydneš. Uvidíte, všechno bude dobré. Zatím žádné zprávy o pohřešovaných, žádné požadavky na výkupné.
My ale nemůžeme zůstat lhostejní k neštěstí druhých. A protože víme, že příbuzní a známí se trápí, protože nemají žádné zprávy, budeme každodenně vysílat fotografie pohřešovaných. Dívejte se pozorně. Možná je někde potkáte.